Morgen. Nein. Nein. Gut, gut, gut. Pěkně, pěkně. Pěkně, výborně. Dobré. Super, pojď. Perfektně. Pěkně, jestli to projdu. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Super. Odnosí. Tak, jednu aj druhu. Výborné, pojď! Paráda! Skvělý čas máš, pojď! Výborné, pojď! Super! Zaber, pojď! 11 12 13 Pojď, pojď, pojď! 14 Ještě jeden! To nic, pojď! A dávaj! Výborné! Pojď! Pozor na nohy! Pojď, pojď! Jsme rodinový ručiček! Já, veliku! Pěkně, čas máš skvělý, pojď! Výborně! Pojď! Pojď, pěkně kroky, pojď, jdeš, jdeš, jdeš. Pojď, pojď, pojď. Pojď, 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 pojď. Pojď, pojď, pojď! Pojď! Pojď, pojď! Pojď! Ještě dva metry! Pojď! Ještě, ještě, dobře! Pojď, najťažší máš za sebou, pojď! Pojď, pojď! Super! 4-0-9! Vorný čas máš, pojď! Super! Drž si tempo, drž si tempo, pojď! Pojď, pojď! Dýka, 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 pojď! Pojď, celý čas máš, pojď. Pojď, utočíš na prvé město, pojď. Poriadne. Pojď. A hop. Pojď. Zadní to. Výborně. Super. Ještě to tam, pojď. Pojď. A náspäť dva. Výborně. Pojď. Už iba dvakrát na cieľ, super čas máš, poď!
Výborně, pojď! Posledná! Pojď! Výborně, ano, cíle! Super čas, záver! Pojď!